Americe jsem kdysi pracoval v uhelném dole. Bylo to něco jako druhé peklo a horníci byli vesměs indiáni. Když se nějaký indián zamiluje a chce s některou ženou žít, dá jí něco, co mu patří. Ta žena udělá to též. A oba přitom řeknou, ať měsíc a hvězdy jsou svědky mému srdci. A platí to i bez měsíce a hvězd? Ano, platí. A navždycky. Takže, ať měsíc a hvězdy jsou svědky mému srdci. Sylvie. Sylvie. Už dlouho ti chci říct něco moc důležitého. Davide, teď volala centrála. Našli auto Santina Rockyho a tahají ho právě z řeky. Postarejte se o Martina. Pojedu tam sám. V pořádku. Pověz mi tu důležitou věc. Opatrně tam na břehu.